Dobrý den, dámy a pánové, a my vás vítáme samozřejmě u dalšího dílu Let's Play na hru 7 Days to Die. Samozřejmě jsem tady s Rikšem, ahoj. Jarec. No a dneska samozřejmě tady máme 35. noc, my jsme vám teďka skipnuli, vy jste vlastně naposledy viděli den 33, myslím. 33, ano. 33 nebo 34 ráno. No a my jsme se rozhodli vlastně, že začneme vám točit jednak rád, za což jsme rádi, že tam dáváte takovou podporu. Ano. A dneska tady máme samozřejmě to 7 Days. My jsme teďka dva dny vlastně, než bychom se flákali, ale dva dny v 7 Days jsme lootovali. Rikeš tady něco postavil v baráčku, nechejte se překvapit. Ano. Samozřejmě, dneska je den, kdy je 35. noc, což pro nás znamená, že když se tady podíváme do playeru, tak vlastně my už máme game stage víc jak 100, což znamená, že by nám tady měli začít běhat ve velkém ti... Můžíci? No, ti týpci prostě, co bouchají. V té vestě, kámo. Pyrotechnik, kámo. No a jde prostě o to, že my prostě musíme nějak jako se jim postavit, že jo. A když prostě nejste vyzbrojení, tak prostě to nejde, že jo. A někdo nám psal v komentářích nějaký lojzek potrat. Ne, kecám. Každopádně někdo nám psal prostě v komentářích, že... jsme málo vybavení, že máme natočit vlastně výbavu nebo takhle, co my jak kdyby tady máme nebo nemáme. No a tak jsme se rozhodli, že vám tady natočíme, co teďka upgradeujeme. My jsme samozřejmě prolutovali nějaké ty baráky, nebo respektive já jsem prolutoval baráky, Ríša stavěl, kopal a všechny tady ty věci, za což rest in peace, kámo, a tak. Jo, pěkně, jako, Ríša půl hemisféry, jako už nomé smazané z toho, jak celý den kopal. Dobrý, takže pojď teďka za mnou tady do baráčku. Pojdi. A já tady mám samozřejmě nějaké modifikace, jo, já ti je nasázím, to co tady máš. Prostě otevřeš vlastně mi ty dveře, no. Otevřu, pojď. Děkuju. Pojď, každopádně, dívej se, budu ti to tady házet na míchačku, jo? Házím to na míchačku. Máš tady nějaké barvy, jo, jakože to je vesměs jako docela k ničemu. Barvy jako úplně nepotřebuji, že jo, jako? Jo. Hlavně ne růžovou teda. Ty si můžeš klidně naházet třeba na boty, nebo já nevím, na helmu, dobře. Prostě ti to přebarví tu věc. Dále tady věc, která se jmenuje Muffle Connector Mod. A tady tato snižuje vlastně zvuk jak kdyby tvojeho armoru, že budeš prostě potišejší, takový ten sneak peeček. Takže tady ti házím pytlíček, můžeš si to dát na armor. Ano, super, díky. Dál, tady pro tebe mám načervenou noc, takovou tvoji docela pěknou doménu. Jmenuje se to Granát M1. Nezapomeň, že ho pravým tlačítkem musíš odjistit. Odjistit pravým tlačítkem. Díky za radu. Určitě. Se mu tam švihnulo. No kámo, ono jako by to možná by se dalo rozstřelit, ale jako no. Každopádně nevím. Dobrý, já jsem Ríšovi ještě před natáčením tady vlastně dal M60, ze které bude vlastně přes noc střílet on. Jo, můžeš ji ukázat. No, tady to máte jakože M60 pěkně s bajonetíčkem. A já ti na ní dám ještě magazín, protože ona teďka má kolik? 100 nábojů? 60. Dobrý, takže dívej se, já ti tady na modifikaci, ty si to na to lupneš. Hnedka, počkej chvíli. To je takový záložní plán, kdyby se všechno ostatní posralo, tak to je vlastně... To záložní plán, protože já teďka, dámy a pánové, mám momentálně dvojnásobnou kapacitu. Počkej, nabijíme. Kam až to vždycky bude tam nalupne. Pěkně. 120 nábojů. 120 nábojů, báječné, takže se ti zdvojnásobila kapacita. No a další věc, kterou ti tady dám, tak je baseballka, která jsem nečekal, že bude tak dobrá, já jsem si ji vyzkoušel vlastně za kamerou, potom ji vám samozřejmě ukážu, jakmile budem někde prozkoumávat nebo něco. Baseball pálka je úplně úžasná v tom, že na pravým tlačítkem je zahodíte ty zombie úplně na ránu. Pěkný. A levým tlačítkem vlastně je taky zhodíte, ale je tam prostě menší šance. Takže já ti ji tady dám, ty si určitě vem. Je to teda tupá zbraň, ale zabije, jo. Docela se s ní tříští hlavy. Jako, já se pak musím naučit, že jo, samozřejmě ten baseball. Tak. Dal jsem Ríšovi samozřejmě dál MP5, nebo respektive jsme si rozdělili, kdo z čeho bude střílet, aby jsme si nemíchali munici. Dále teda jsem mu dal tu MP5 a to znamená, že on na ní může dát, kolik mám MP5, 20 nábojů, dej tam, když 20 tak. Nábojů, každopádně jsem si na ní dal teda tu růžovou barvu a tak jsem to zprasil trošku. Pěkně, kámo, pěkně, to máš jak skin z CSGO, kámo. Ale prosím tě, 28 nábojů mám. Dívej se, tady máš modifikaci, to ano. Ti zvětší opět zásobník. Krásná. Nevím práce, o kolik, ale práce. Trošičku ti toho rozšíří. Ty si o mě tak staráš, abych já vím. Tyhle, musím říct, že parádička. Bez toho bych asi nemohl samozřejmě bejt. Samozřejmě. Reloaduješ po druhý. Kolik 28 máš? A teď momentálně mám 43. 43, takže 43. 28, no skoro to zdvojnásobilo. Jo, asi jo, mám za to. Skoro to zdvojnásobilo, jako je tam o něco víc nábojů, není to celé.
Každopádně, dál tady mám pro tebe schéma, které já už dávno umím, je to Motorcycle Handlebars. Give me. Protože jsem to našel někde v baráku, stejně tak Advanced Bellows, to se nauč, to jsou měchy, že jo, do PC, ať pořád nemůžeš, Luke, nemohl bys přijet, potřebuju měchy. Ne, kámo, já ti na to seru, prostě si udělá kám, vole. Děkuji. Ty mi nevyšel hlas ani, kámo. Děkuji. Dobrý, takže dál, samozřejmě na tu baseballku jsem nezapomněl na tebe a máme tady další radiační remover. Mm-hmm. Když bude týpek, který má vlastně, který je zelený, ty ho s tou baseballkou takhle tak trefíš, tak vlastně by mu to na 90 sekund, nebo tak nějak, kolik je tam napsané, teďka si nepamatuju, tak by mu to mělo zrušit tu infekci, že se nebude regenerovat. Super. Rozumíš mi? Super, že nebude zelený, bude normální. Ano. Super. Tak takže jo. Tak, dobrý, ještě když jsi v té baseballce, tak tady mám pro tebe taky takovou specialitku a je to Spiked Mod. Což znamená, dej tam tu baseballku, ať vidíme. To se mi líbí, počkej chvilku. Dej si do políčka. Tady prohodím. A tak to je to, to se mi velmi líbí, samozřejmě. Baseballka jako je tam, parádní práce. Tak a teďka tam Ricky samozřejmě nahodil ten železný upgrade a když se podíváte na tu baseballku, já mám teda taky. Tak jako je dáme to... Pánové, já tady udělám ještě jednu takovou sviňárničku, takovou malou jako prasárničku bych řekl. Momentíček, chvilku. Už to bude. Já si to dám jako vole Harley Quinn prostě. Harley Quinn? Počkej, jako... Růžovoučkou, kámo. Jo, růžovoučkou, kámo, vypadáš velice sexy, já mám červenou. Každopádně můžeme si pak zahrát baseball, myslím, že ty míčky budou úplně na hovna. Další věc. Nevíš co, zahrám si s granátem, pojď. Ne, kámo, nech ten granát být. Jsme doma, kámo. Já to chci hodit. No tak to hodíme potom na zombíky. Ne, v pohodě. Dej mi ten granát raději. Ne, já nechci. Dobrý, každopádně, Ríšo, ještě jsme neskončili. Já tady mám pro tebe další modifikaci, která je vlastně na recoil. Co z toho? Ty vole! Kurva! Kámo, tak seš píča, vole, ty hodíš... Kurva, kde je? Ne! Kde je ten granát? Najdi to, kurva! Kámo, hodil si granát? Já jsem nechtěl! Dohledej, vole! Kámo. Jo, mamo! Ty krávo. Máš štěstí. Luke, chytej! Nechci, budem si házet granátem. Horká brambor, nebudem hrát dneska. Každopádně já jsem tady možná trošičku udělal zkazení překvapíčka. My tady máme takovýhle můsteček a to nevadí. Rikeš, ty jsi normálně magor, vole. Já, ty vole, fuj. Nové mě polil pot. Pojď zpátky, vole, kámo, a soustřeď se, ty vole. Nebudeme hrát horkou bramboru teďka, vole. Horkou bramboru hrál jsem naposledy s kamenem, ty vole, a nedopadlo to moc dobře. Rosekli nos na 4x. Ne, kecám, ale nebudeme to hrát s granátem. Granátem je to advanced level a my... Můžeš pokračovat. Jo? Jo, jsem tady. Vyndej si ten granát z té ruky, dej si do kapsy, vole. Nechci to vidět. Dobře. No, to je lepší, dobrý. Tak, dál tady mám pro tebe samozřejmě modifikaci, která zvyšuje, nebo snižuje respektive recoil, což je jak kdyby kopání zbraně, myslím si, že. Ano. Tak by ti to mělo tady tohle snížit, dej si to na jakoukoliv zbraň potřebuješ, myslím si, že nejlepší to bude asi na tu MP5, protože z té budeš primárně střílet. Jo, dobře. Kopáníčko. Takže tak. No a pak tady mám já samozřejmě dál modifikace, které jsem si tak nějak naloupal. Mám tady kontaktní granát na schématik, protože Ríša... Už to tak nějak umí. Rozdělil nějak body. Já jsem rozdělil body, měl jsem jich na šetřených 10 a já jsem se chtěl hrozně vždycky stát jako pyrotechnikem. Já si taky udělám potom kontaktní granát a budeme hrát s ním horká brambor ve dvojku. Já budu mít granát, ty budeš mít granát a pak jen zároveň si přehodíme. A dobře, fajn. Platí. Kámo. Samozřejmě našel jsem tady pětkovou Marksman rifle, je z půlky teda zničená, já to teda napravím a opravím si ju. Ona je lepší v hunting rifle to, že vlastně můžete, jak to říct, že má 5 nábojů. Já tady mám ještě magazín, který to jak kdyby zvýší, což je taky úplně ultimátní. Takže takhle, dívej se. Já si vemu svůj hunting rifle. Ríšo, to je všechno, co jsem ti chtěl tak nějak dát. Potom tady jsou ještě nějaké hunters mody, které zvyšujou jelenům a tady těmto vlastně. Jasně, to není potřeba teďko. Já jsem vám chtěl jenom teda ukázat svůj equip, jestli by to šlo. Já si tadyhle počkej, jenom si naláduju ještě ty ostatní věci, aby to bylo kompletní a ještě se nějak porovnám. Zatím ještě můžeš kecat. Jo, jasně. Já nebudu už používat hunting rifle, moji oblíbenou, ale budu teďka používat tady tu Marksman rifle, protože to je něco jako sniperka, která střílí, nebo riflka, která střílí 7.62. A je na, snad, já nevím, když si tam dám ten magazín, tak na kolik nábojů? Na 10 bude? Možná, uvidíme. Tak, ještě kosmetický slot, dám si to do modra. Kosmetický slot, ty vole, pěkně. Ty máš takový ty super barvy, já bych chtěl černou, nevíš, jak se dělají ty barvy? Černou mám na, nevím, ale můžu ti ji dát, já ji tady někde mám. Dá se to vyrobit třeba? Jak se to jmenuje? DEA? DEA barvy, nebo jak to je? Ano.
Do yourself, nebo tak nějak. Já to ale nenajdu, vole. Black. Die Black se to jmenuje. Nevíš, kde se to dělá? Jestli to vůbec vyrábí? To je taky otázka. Ne, no, asi ne. Každopádně tady máš černou barvu. Děkuju. Tady máš černou barvu, já jsem si ji sundal teda z helmy, odtrhl jsem si od huby, chápeš? Já, tak jsi hodnej. A na té riflece teda je 8 munice. 8 ano. Munice, střílí to 7,62. A je prostě úplně ultimátní. Já jsem to teda přeházel z té svojí snajperky, kterou jsem měl, tu hunting rifle. Ano. Což je super. Já jsem se jenom chtěl podívat, kolik dává damage schválně. Ranger damage 95 a ta hunting rifle dává 85, takže je to docela lepší, protože mám 8 nábojů v komoře. Pěkně. A efektivní range má teda menší. Ta Marksman rifle má 48 metrů. A ta hunting rifle má 73, takže to není ještě snajperka. Jasný. Nicméně, já dál budu střílet, to je pro tebe úplně všechno zatím. Já vím. To je úplně všechno, já tady budu povídat ještě vlastně o tom... Já jenom ukážu svou výbavu, jestli teda můžu. Ukaž. Samozřejmě Harley Quinn mi půjčila tady tu baseballku supravou, jo, to je paráda. Klasika. Pak tu máme jako klasičku, tu jsem vyhodil granát, ten jsme viděli, schovej ho. Kompad boučíček jsem si vzal jako ta protekej. Jasné, to jsem taky našel, to máš ten pětkovej. Ano, je pětkovej, tak? Je super král, klasička, tyve, pak samozřejmě devítka. Devítečka, to je taková ta ano, prostě fialová. U pasu zbraň. Přesně tak. Chápeme. Sekundární, pak samozřejmě, jasné, můžu používat sekundární. Máme dvě lámačky vlastně normálně. Přesně tak, M60. Ano. Momentíček, tady to se dlouho nabíjí. Mají to tam vždycky na loupe. Samozřejmě. Hunting rifle. Hunting rifle, jasný. No a potom moje zlatíčko. MP5, no nádherná, kámo. Černá guhlí normálně. Proto chci černou vždycky. Jasný, kámo. Ještě chybí ti tlumič a máš to úplně kompletní. Možná ještě red dot, ale ten ještě nemůžem. Já tě tady nechám, já si jdu po svých. Jasný. Já jdu každopádně ukázat lidem, co já jsem si vlastně naházel na věci. My jsme tady měli nějaký modifikace, protože máme to rozdělený, že on je kopáč, já většinou zachraňuji situace, protože prostě tak. Tak samozřejmě máme tady šestkovou helmu, tu už jste vlastně viděli, že jo, na tom není jak kdyby, co by se měl ukazovat. Nicméně dal jsem si na ní modifikace, které vám teďka v zápěti ukážu. Je tam ten water purifier, je tam ten helmet light mod, jo, takže svítítko. Tady tahle čepice, press cap boy, nebo press boy cap mod, tak. Tak vlastně cold resist, heat resist, úplně úžasná věcička, jestli najdete, určitě bych doporučoval dát. A mám tady samozřejmě plátování na té helmě plus 2, jo, je to takové docela, myslím si, že efektivní. Je to prostě to, co jsme měli, takže tak, já jdu na další věc, co jsou Lucky Googles, teďka mě jakože nějak nezajímá, nebo to. Měl bych si tam dát možná něco na Perception nebo na něco takového, každopádně Lucky Googles nosí vám prostě úplně běžně. To jsou ty nerdský. To jsou takové ty pouštní, jak kdyby. Jo, tak. Jak jezdí na motokárách, ty vole, v písku, tak prostě to jsou také ty brýle. Nicméně dává to loot bonus, Buried Treasure Radius -1, jo. Zlepšuje to prostě tady tyhle statistiky, nechám si to na sobě. Pak tady mám, vytvořil jsem si bandanu, jo, což dává vlastně cold resist, heat resist, jinak na ní nic není jakože jinačího. Puffer coat, což je kabát. Mám tady na ní vlastně, že modrý kabát a plus kapsičku, aby jsem si mohl tady plus jeden slot, že jo, klasicky. No tak ona je to taková prostě kapsa, že jo. Je to kapsička. To je ta modifikace, kterou jsme dělali, já nevím, 5 dílů zpátky. Jo. Potom samozřejmě tady mám leather chest armor, je to takový nejlepší armor, chtěl jsem si dát i ten heavy, mám tady někde pětkový, ale on nemá tolik slotů a navíc je prostě mobilita s ním taková prostě těžká, že se těžko pohybujete, jste takový těžkopádní, jak nějaký Obelix. Takže tak, já vám tady ukážu, co jsem si tady dal, vlastně tady je triple storage mod, plus 3 kapacita, logicky, že jo. Mám tady mod, který se jmenuje Bandolier, který zvyšuje o 30% reload zbraní, jo, což je úplně senzační. Pak tady mám customized fittings, což mi zvyšuje nějaké procento doplňování staminy a taky mobilitu o 3%, že se budu rychleji pohybovat a samozřejmě cooling mesh mod, což je, když pojedu do pouště, tak heat resist plus 5, parádní práce. Pěkně. Dobrý, já bych to viděl, že pojedu dál teda, to máme teda leather vestu a teďka tady máme samozřejmě tričko, v tom mám taky kapsičku, aby jsme měli větší inventář, určitě doporučuji udělat fakt, jestli to najdete tu knížku, tak je to úžasné. Dál, leather gloves, jo, je to tak nějak prostě udělané tak, aby jsem se rychle pohyboval, stejně tak, stamina se mi doplňovala a má to tady i ten noise nějaký takový kvalitnější. Na tom mám samozřejmě taky cooling, aby se mi do té pouště, plus samozřejmě tady zase mobilita plus stamina, jo, mám ty sloty úplně plné, zelená barva na tom, jo.
Dál Steel Leg Armor, to jsem teďka naposledy našel, to jsem byl vlastně ve Vegas se podívat na nějaké věcičky a našel jsem tam ocelové nohy, nebo ocelový armor na nohy. A ten samozřejmě snižuje staminu o 0,9, je to docela hodně, mobilita taky minus 6, když se v tom pohybujete, jak kdybyste měli tank na nohách, ale jde samozřejmě o to, že prostě zase ten heavy armor je tady prostě na tom znát, že jo. Je tam samozřejmě taky double storage packet mod, jo, zase plus 2 sloty v inventáři a bandolier mod o 30% rychlejší nabíjení, takže o 60% myslím, že se to stakuje, takže měli bychom mít o 60% rychlejší reload, což je úplně úžasné. Dále, co my tady máme, tak já mám Gothic Pants, tam jsem dal jenom kapsičku a Military Boots, tak tam jsem si dal vlastně, co to je, Improved Fittings mod, což je nějaké šití a zvyšuje to mobilitu, zvyšuje to staminu. Stejně tak tady ten plus jeden carrying capacity, jo, aby jsem prostě byl rychlejší nebo tak. Takže tohle je všechno z mojeho nějakého takového lootíčku, ještě vám můžu ukázat vlastně baseballku. Na baseballce mám Spiked mod, jo, který zvyšuje o 20%, nebo respektive snižuje o 20% cizích, nebo respektive nepřátel, jejich jakdyby hitpointy, nebo prostě je trefíte a mají o 20% menší armor, tak, když to takhle tak vysvětlím. Stejně tak je tady ten radiační remover, jo, prostě když jsou zelení, vy je s tím trefíte, tak 90 sekund prostě jim to zruší, což je paráda. Fortifying Grip, jo, když mám pod 50% života, tak mi to bude dávat jeden hit každých 5 sekund. Takže tak. No a to je asi tak všechno, tady máme tu Marksman Rifle, samozřejmě na Steel Pickaxe, tak s Ríšou, když jsme kopali, tak jsem si tady dal taky Bunker Buster mod, který zvyšuje o 15% víc oproti kamenům a to je asi tak všechno. Pěkně. Samozřejmě kolik já mám skill pointů? Jeden skill point. Já jsem chtěl samozřejmě udělat už minule, už jsme to vlastně hledali. Tady v Advanced Engineerovi, tady ten jakdyby inventor, což je jakdyby vynálezce. Tak já na to potřebuji intellect level 8. Já jsem si už zvýšil, protože už jsem měl, já nevím, asi 3 body jsem teďka udělal za ty 2 dny, nebo 3 nebo 4. Tak jsem si už vlastně zvýšil tady intelekta na 7. Teďka udělám to, že já si tady nasadím Nerdy Glasses, to jste taky radili nám, že vlastně máme to hodně používat tady tyhle ty věci, že se to, když nám nebudou stačit body, tak prostě, že si to máme dát. Takže já si tady nasadím Nerdy Glasses, tudíž by se měl mít samozřejmě intelekt na 8. A já tedy můžu teďka dát si tady inventora, což je kdyby ten výzkumník nebo respektive vynálezce. A inventor znamená to, že můžeme craftit toolky, jako je pila, jako je auger nebo nailgunu. A samozřejmě tady ještě potom získáváte 35% na nějaké tady ty věci. Je to docela mazec, nicméně já si to teda vyzkoumám. Můžu to dělat jak kdyby jenom tehdy, když mám nasazené ty brýle, protože jinak to tady dá 7 a nemůžu to používat. Dobrý, to jsme teda rozdělili tady tyhle ty věci. Dál, co bych chtěl říct, je vlastně, co Ríšo, já jsem něco chtěl ještě ukázat, jo. Možná si říkáte, proč máme tolik nábojů, že jo, proč tady máme prostě toho tolik, co máme. Já vám to úplně nahned předvedu, já jsem tady v Chemistry Stationě dal dělat samozřejmě stack gunpowders, protože jsem našel knížku, to potřebujete na to nějaký wasteland něco. A jako můžem to dělat po tisícovkách už, jo, což je docela efektivní, zrovna teďka to dojelo. Dělá se to teda hodně dlouho, ale můžeš to dělat po tisícovkách, což je úplně úžasné. Jo. A vlastně když si to vemete, já to tady tak jenom ukážu na jednom slotu, tak a dáte open, tak vám to předělá tisícovku zrovna instantně, jo. Je to prostě úplně super. A samozřejmě ty suroviny musel nakopat Ríša, takže... Děkuji. Zase půl den byl v piči jenom na samozřejmě nitridu a na koulu. Takže jo. Palec hore pro Ríšu. Tak. Děkuji. Říkám děkuji, samozřejmě. Okay. Co bych neudělal pro vás? Tak, dáme tady gunpowder a... Samozřejmě našel jsem i compound crossbow, což je taky úplně úžasné, jo. Samozřejmě budeme ji potom používat, ona má projectile velocity a ranged damage docela vysoký, ale zase musíme nějak prostě fungovat, takže tak. Tady tuhle tu bombu bych chtěl taky vyzkoušet, protože by měla být jako hodně dobrá. Jsem na to hodně zvědavý, potom můžem to když tak zkusit hodit na tu hordu, ale... Možná někde až příště. No nic, Ríšo, já si myslím, že jsem to takhle tak nějak zhrnul. Kámo, to zhrnul úplně. Vidíte, že tady mám junk turret ammo, takže
Vyčerpávající. Nechte se překvapit, nechte se překvapit. Já si tady dám zpátky Lucky Googles. Ať mám, zpátky Lucky Googles, ať mám looting, kámo, úplně na maximum. No a já si myslím, že když můžeme jít na to. Jo, my se můžeme připravit, kámo. Dáme, ale dáme si ještě večeřičku. Co dáme si večeřičku? Jo, střídám to, dáme si večeřičku. Jdeme, jdeme, jdeme si na večeřičku. Jdeme. Lovecká sezóna začíná! Jo. Takže, kámo, ty vole. Jako červená seliné záře. No, za chviličku to bude exkluzivní, tady to bude Jirkeš, kde to jsme? Vánoc. Kde to jsme? Dámy a pánové, my teď momentálně kempíme naproti na cinematiku. Ano, kyníčko tady my máme. My jsme se rozhodli, že zajdem do kina prostě. Že tamhle, do kina. Tamhle je náš barák takhle. No a Rikeš, to bude úplně ultimátní. Bude, jdem na to, jdem na to, kámo. Let the night begins. Máš tam tu stranu, jo? Jo, dobře. Beru to tady. Já budu krýt tady žebřík. Krej. Ty vole, blujáčisko. Wow, pěkně. Jdu k tobě. To je ten, kámo, to je ten zelený. Voják, jo? Je to... Střílej, pořád střílej, kámo. Ty krávo, ti se sem dostávají docela jako rychle. Kukaj, to je špatný! Kámo, střílej, pořád střílej, pořád střílej! Ty vole! Ústup! Nabím! Ústup! Nabím, kryj mě! Kryj mě! Cover me! Cover you! Mám to! Ty vole, Luke, už se sem tak dostávají. Tak pojď, kámo, můžeš! Běžím! Běžím! Ty vole! Sakra, běž, vůbec mi to nechce běžet do toho kopce, běž! Utíkej! Máš to tam, střílím! Kavruju! Utíkej, pořád utíkej! Ty vole! Kámo, odpal to! Odpal to! Je jich tu hrozně moc! Jo, pal! Hrozně moc jich tady je! Šejbio! Šejbio, nejde to, selalo to, nemám to, selalo to! Jak je to možný? Pošli ho do hajzlu! Hazi! Kámo! Wow! Střílim! Si dole, kámo, opatrně. Ne, pojď, jsem tady u tebe. Ruším most? Mám zrušit most? Jo, padne, ten určitě padne. Kámo, ale musíme jít teďkon dolů. Pojďme. Já musím zrušit ten most, vydrž. Jo, v pohodě, jsem tady, kámo. Kámo, tak tohle je špatný. Střílej, pozice dva! Vydrž, střílím ještě po tom mostu, ať spadne. Pěkně. Kámo, jak je možný, že to nechce spadnout, ty vole? Ty vole, nevím. Tak to asi neodpálím tady. Neodpálíš to? Sakra je tady! Dostal se přes? Pojde. Přeskočila, dobrý, pokryl jsem to. Ture ty pořád střílí, jo? Ture ty střílí jak divý, ty vole. Tadlensta nemá munici, beru ji. Ber. Střílej, pořád střílej. Doplňuju munici. Pořád střílej. Nice, pěkně. Pěkně. Nahoře! Dobrý, beru další turetu. Nabij, Luke! Dobrý. Další tureta střílí. Kamer, pěkně. Polete, dobím turety, střílej, pořád, je psi. Jo, střílim. Kámo, nevidím, bacha. Dostal jsem přes. Šejmio, prosím, dej mi party, nemám party. Jo. Pojď, party tam, žij to tam. Mám to tam. Už vím, kde seš. Já chci zrušit tady tohle stav. To asi nepůjde. Nevím, jestli půjde. Pěkně. Kámo, to je všechno? Jo, vypadá to tak, ale neboj se, oni přiběhnou ještě. Podle mě budou pod náma teďkon. Každopádně, jo, tady z té strany, vole, jsou taky, vole, se dostaví do baráku tady, kámo. Jak je to možný, ber je! Nevím. Ríšo, je čas na granát, švihni ho tam. To. Chytej! Odjistí ho, pravím odjistí. Snad to bylo odjištěný, wow! Ty krávo, to si děláš prdel, že 13 litrů exklu mi tady přibylo, dámy a pánové, tohle je epické podíváníčko na hordičku. Ty vole, bacha, ti nepodkope ten, vole. Kostičko. Je možná střílom trošku do paty, ale nevadí. Pořád střílej, epsi. Střílej. Je na čase na použít magnum. Lenoxi, už to bude. Ty krávo, jich tady je. Kamo, blije, opatrně, vidí. Na platformy. Ty
zelený kámo. Blujáčiska, kámo, bluja. Oj, bacha, si dole, pohoda. Jsem u tebe, vole. Musíme se přesunout někam, vole. Protože... Přesuň se na horní noh baráku, na naši platformu, ze které určitě jsme měli původně skákat. Určitě, valím. Tak pojďte, nabijem, tak pojďte, kámo, kde jsou? Ať je nalákáme, musíme oba dva nalákat, ať to střílí ty turety za nás. Jo. Jsem nad tebou. Já jdu ještě výš a jdeme oba dva na tady tenhle ten roh, kámo. Musíme. Že nejsou žádný ptáci, ty vole, vůbec. No to je dobře, aspoň nás tady někdo neotravuje, že jo. A tady přišel čas na tu odstřelovačku samozřejmě. Jo, musí být. Takže se trefila do těch hlav. Nevidím nikoho. Tady pode mnou jsou. Střílim. Jo. Pěkně. Kámo, tady tenhle ta zbraně je úplně kámo, ultimátní. To vám řeknu. Piča, pěkná hlava. To je krásná práce. Další, no jo. Ty zelený jsou prostě takový jako... Zelený jsou silný a já jsem čekal, že půjdou přes ten mostek. Já hodu doplnit ten mostek. Běž ho doplnit. Já tam dám o jednu kostku navíc. Jo, dám o jednu kostku navíc a uvidíme... Jsou v baráku teďko momentálně, jo. Jsou v baráku, v prvním nebo v jakém patře? V prvním patře. Dál se podle mě nedostali. To je samozřejmě otázka, co oni udělají s těma základama, když se dál nedostanou. A most padá! Padá most! Padá most! Dobrý, paráda. Spadl most, nádherná práce. Super, už tam. Dobrý, já jsem doplnil kostky. Na tady tomhle z tom vstupu a měli by chodit teďka přes ten vstup, kámo, tak pojďte. Otázka je, jestli se neprokopou tady z téhle z té strany zleva teďka od nás tady. Pěkně jsme ji rozšrotovali tu zelenou. Tady dva bluáci pod nama. Bacha, blijou. Turety střílí. Já taky, jak jste klej. Nabíj! Bacha, Lukáš, nespadne do tureta tady. Já ji vemu. Vemu všechny raději, budem střílet. Oni hodně pomáhají ty turety, jako to jo, to určitě. Pičo, pěkně si. Máme nějaké bloky? Bloky? Asi ne. Já určitě u sebe nemám žádný. Bacha. Kámo, je jich tady jak svíní, ty vole. Dobré, schody tady spadly, já je musím nahradit. Jo, nahradě, určitě. Jdeme asi o patro výš, Ricky, já se tady už bojím na těch schodech. Bojí se? Jo. Aby jsme nespadli dolů. Pojďme o patro výš. Ty vole, padlo to. Padlo to? Posral. Ty vole, Luke, udělej mi schody, nedostanu se nahoru, udělej mi schody. Okej. Okay. Nedostanu se na tebou, musíš udělat schody. Tyva, dostal jsem ty kondulé. Tak pojď. Jo. Můžeš. Jo, běžím. Na betonový, potom zpátky na dřeviny. Ale skákej, ty vole. On se mu vůbec nechce skákat. Co se děje, ty vole? Nabím magnuma. Jo, nabím magnuma. Jsem u tebe, dobrý. Dobrý, počkej, tady není platforma. Dobrý, pojďme, můžeš? Jo. Tak, ber ho. Slyším tam velký špatný. Jo, bluje tam. Sundej tu rampu, jo? Jo, rampička, pipička je dole, vole. Výborná práce, kde pak je máme ty kluky ušatý? Tak, SMGčko už potřebuje opravit, ty vole, to už jsem jako... Jasný, proto jsme si vzali... Teďka by to chtělo zpátky na kino, ať se dostanou jak kdyby směrem k tomu, no. No, tak zpátky na kino se asi nedostaneme, že jo? Máš jednu hodinu, ty vole, ještě tři hoďky, tady budem střílet. Pohoda, to nevadí. Pěkně. Kámo, já se do něj nemůžu... Voják 800, pěkně to tam někdo vole od to. Nice. Teďka je to rozmázlý jak svině. Je. Wow. Kámo, tady to blijou, ty vole, úplně. A teďko jsem ji koupil, ty vole. Blijou neskutečně jako. Další bylo, bacha. Jo, už poslal. Kámo, už je tam ten demolisher. Já ho slyším, jak tam zve, ty vole. Střím do policajta. Pěkně. To je nějaký obyčejný kámo. Dones bombu? Dones bacha bluják! Dobře, já jdu pro bombu. Dones bombu. Jdeme pro bombu, uděláme tik. Jo. Počkej, kde je bomba? Tady je bomba. Berem bombu. Jo, já nalákám na sebe. A pošli to tam, vole kámo. Tady přímo pode mnou to vidím. Jo? To je jádra, ty vole. Hoď to tam. Tak bacha, já jsem se nasměřovat. Hlavně si tref, ty vole, hlavně si tref, kámo. Pěkně! Je to tam. Pojď. Koblaka boom. Pěkně, kámo. Bouchlo to? Nic moc jim to neudělalo? No, neudělalo. Přišlo mi, že taky... Buják. Pěkně. Já se bojím, kámo, že když tam dám ty turety, takže...
Že oni je sejmou. Že oni je sejmou, no. To potom v budoucnu určitě na Kermorem budu muset nějak pojistit, tyvo, ale jako pěkná. Kamo, pěkně, oj, kamo, já jsem spadl. Oj, ty spadl? Já jsem spadl. Jsi v pohodě, nebo jak? Nejsem v pohodě, nejsem v pohodě, nejsem v pohodě. Tyvo, já tě nemůžu pokrát, já se nedostanu za tebou, tyvo, já bych spadnul taky. Oj, kde je motorka? Kde tě mám? Motorky jsou připraveny jako uniková cesta, motorky. Motorky jsou připraveny. Ukaž si. Kamo, nemůžu skákat. Běž. Snažím se tě krejt. Ty vole! Kámo, jsem dole! Jsi mrtvej! Kámo, to je špatný. Ty kráso, vole, co tě sejmulo? Jsi nemohl vůbec nic? Já jsem měl zlomenou nohu a já jsem se nemohl hýbat. Jo, jasný. Tak to je špatný, kámo. Ty vole. Spawn on my bed. No nic moc, dámy a pánové, takže první smrt, která je taková toto. To nedá se dělat. Která je taková ospravedlněná. Ukaj, pojď sem! Já si vemu, neboj se nic. Jo, jasný, všechno je, já si vemu AKčko a sedu na vás, ty, jdu domů. AK47? Jasný. Ty krása, no tak poprvý jsem chcípnul. Ty kráva, mi se to zrovna nějak seklo, nebo pode mnou se propadla platforma nebo něco takovýho. Tam, podle mě ti tam vybouch ten boomer u tebe, teďko. Jo, a teďka nemám lampu, takže nevidím. Jo, pěkně, vole. Kde pak jsou, Ríšo? Kde pak jsou? A, vem si mojí, a, potřebuji, kde jsi? Máš lampičku? No jasně, kámo. Tak mi udej. Pro tebe všechno, vole. Já nemám ani helmu, ale. Vem si mojí, kurva, tu je pak. Tady máš, kámo. Dík. Brotherhood, kámo, brotherhood, vole. Tak, teďka znova nespadnou, dole. Vás pomstím, vole. Tak já doufám, že tam mám batůžek, ty vado, nebo budu velice vzteklej. Máš tam batůžek. To je výbava, ty vole, tak za... M60, kámo, nakrop to do těch hajzlu. Nabím! Kámo, jak jsem se mohl propadnout? Oh, kurva! Ty vole, barák padá, Luke! Ty králo, to si děláte... Jsem tu, hej! Ríšo, jak je možný, že jsi mrtvej? Jak je možný, že jsi mrtvej? Se mnou se propad celý barák, kámo. Já se mnou taky. Ty vole, pěkně jsem dole. Podkopali mě! Běžím k únikovýmu motorku! To hrozně blbý tady to je. Běžím k únikové motorce, běž! Kámo, přijď na Kermoren, musíme se tady schovat, vole, já jsem na Kermorenu, přijď sem! Kámo, tady musíš, prase, ty vole. Ujď tomu, vole! Kámo, já jsem na Kermoren tady, vole, divoký, kdo tady je poblázen. Ty král. Přijď sem. Dívej se, co tady za mnou běží. Ty jsi na Kermorhenu. No jasně, že jsem tady, že jo. Říkám, přijď sem, vole, to se nedá jinak. To se nedá. A jak to mám udělat, ty vado? Přijď sem, vole, já tě tady zabarikaduju. Lidičky, je jich tady málo těch zelených, že? Teďka aktuálně 16 frameů a barák se propad. To se propadlo takhle. Dobrý. To je zatím v pohodě. Teďka jsem se zasek. Kámo, ale jeď s tou motorkou. Jeď. Musíš jim ujet, kámo. Neujedu. Neujedu, nemám bandáže, nemůžu se hýbat. To je vidíčka. Nemůžu se hýbat sem dole. Ty kráso, tak to ty vole. Dámy a pánové, já jsem se zasekl s motorkou, ty vole. Pěkně, dobré. Tak tahle ta horda, Rikeš. To je brutální samozřejmě. To bude jako mazec. Jako takhle, řekněme si naše možnosti teďko, jo. Můžeme čekat do 4 hodin, jenomže oni tam stejně budou a stejně budou běhat, takže my se stejně potřebujeme dostat nahoru. Je mohla spadnout ty vole ta část baráku, kámo. No tak jako jednoduše samozřejmě, když tam je tolik šmejdů, který to podkopávají, ale... Ty chynávo, co teďka budeme dělat? Takže paní jsem tady, vyrážím domů, jo. Jo, vyrážej zpátky, já si vemu 9 mm a duje prostě střílet, jako já nevím, co s tím jak mám dělat. Rozkros je na sráč. Já si jdu stoupnout asi na jinačí barák, ty vole, nám to ještě nespadne. No, to by asi bylo dobrý. Ty vole, nám spadla celá ta část, ty vole, tamhle. No, pěkně, vole. Teďka běželi snad na Kermorhen, nebo se despahnuli, nebo kde jsou, ty vole? Nevím, jestli běželi za mnou, tak je to celkem fajn, jako musím říct. Hned se cítím líp. Já jako vůbec nevidím třeba teďka. A vypadá to, že já to tady mám prostě clear. Jo? Říkám, že běželi za mnou možná. Ty krávo. Cítím, dámy a pánové, dvě smrti za jednu noc. Tak to jsme tady ještě neměli. To ne. A to jsme si mysleli, že jsme brutálně připravení. To jsme si mysleli, že jsme brutálně připravení, ty vado. No jo, no, ale víš co, nás neomezují to jakoby technologie, zbraně nebo naše výbava. Nás omezuje prostě ten nedokonalý barák. A proto to určitě. To chce už dodělat ten Kermorhen. To určitě, ty vole. A jestli já se naseru, kámo, tak prostě ten Kermorhen, ty vole, to prostě...
Bude to do další vole, noci, to je jako... Otázník, bude já tady mám trojku, noci. Dámy a pánové, já tady mám trojku, chápete to? Bude to do další noci, Kermorhen. Kermorhen nebude do další noci, ale... Jako je tady toho hodně spadenýho, musím říct, Dikeš, že... Jo. Tady to hodně... to je horší než kdy jindy, vole. Ale fakt tady nemám už žádný zombíky. Nevím, co se stalo. Mám tady nádherný bonus smrtky. Oni poběhli za mnou asi, no. Near dead trauma. Taky mám trošku trauma. Jako musím říct, že hodně velký mace. Zase jsem se zasekl tam, jak spadl ten most. Hmm. Tam jsem se zasekl. Už jdou u tebe, jsou u tebe? Ne, ale jako cítím takovou tu víš, jako jak za tebou táhne ta horda. Jo, takže jdou za tebou. Ano, nejspíš jo, jako. Já si připravím asi... Viděl jsi pana prstenu, jak ten? Legolas vždycky ho říkal, jsou před námi. No, tak vole. Kámo, my potřebujeme něco, čím je budeme odrážet. Já tady mám ještě minu. Mám tady javeliny. Ale jinak jakože prostě tady není co teďka po nich házet. Budeme muset udělat, kámo, to bude elektrický plot, to bude betonový základy, to bude... To je všechno plánu, akorát bohužel nás tlačí. My bychom potřebovali, kámo, tak 4 lidi další k nám. Já si myslím, že jo, no. No nicméně, Lukas, když najde auříček v příštím díle, tak samozřejmě to bude rychlejš. Lukas ho najde, protože už je to sere. Ne, já, kámo, musím najít ty party z toho. Teďka už ho můžu tvořit. Teďka už můžu tvořit, ale potřebujeme na to vlastně ty díly. Pozor, přicházím do města. Nechceš ještě chvilku jezdit? Ne, já přicházím do města, já nejezdím. No, jo. Počkej, ty jdeš. Ticho, já jdu. Já tě nevidím třeba teďka. 97 metrů, pořád tě nevidím. Tady jsem pod lampou. Dáme pánové, za chvilku jsou 4 hodiny. Jsem pod lampou. Pod lampou? Autokelly, vole, tady je. Autokelly. Tak toto jsem nečekal ani... Ve svém rohu baráku výkus jak hovado? Neptej se. Nebudu musíme udělat efektivní bázi, Rikeš. Tak to je nádhera. Pořád tě nevidím, jo? Ty vole, a vůbec nevím, jak chceš být. Udělali díru až do sklepa! Jo, až, už jsou až v té, jo, ve střelnici. No já nevím, mě to tak přijde. Kámo, já vůbec nevím, co mám teďka dělat, ty vole. Tak to je jako masakr. Já prostě nevidím. Já jako čekám teďka do 4. hodiny. Ty nevidíš a máš moji helmu, jo, ty vole. No, já jsem říkám, že jsem umřel po druhé. Já vím, že jsi, takže helma je někde dole. Mojí helma. Helma je někde dole, kámo. Musíme si udělat. Do příští hordy bude molotovy. Hafo molotovu. Hafo granátu, Rikeš, nebo okay, pipebomb. Já bych moc neplánoval, víš, jak to vždycky dopadne, vole, když plánuje. Ne, to prostě musí být, já nedokážu přistoupit na další porážku, kámo, já jsem moc hrdý. To jsem já. Hou, uklidni se, ty máš moji helmu na hlavě, vole. Jo. No věcně. Nemám. Nemáš? Ne. Tady máš? Jo, tak asi budíček. Přežili jsme to! Ne, kecám. Nepřežili jsme to ani náhodou, pojďme, kámo. Pojď dolů, kámo, jdem pro ty věci, pojď se mnou, já ti budu klírovat, každopádně. Nezlom si nohu, nemáš zlomenou nohu? Nemám, dobrý, ale mám trauma jak svině. Já mám taky trauma. Ono jako když umřeš a pak se probudíš, tak určitě musíš mít trauma, jo? Pojď, hledej backpack. Tady je backpack je tady, dobrý. Jeden. Tady? To jsou moje, myslím, první věci. Ano, tak to ne, to jsou druhý věci. Super, tady je lutíček. Tady je lutíček, ten beru. Dobrý. A tady je můj někde druhý backpack, tady někde hledej, jsem šel. Hledej, kámo. Nevidím ho. Kde jsi byl? Tady jsi byl, kámo, tady to s tebou bouchl. A tady je, mamo! Počkej, bacha. Kámo. Jo, to jsou moje super věci, ty vole. Dej mi helmu, ať vidím, a jdeme do sklepa. Musíme se podívat do sklepa, kámo. Dámy a pánové, já mám svoje věci. Helmu, super, díky moc, a jdeme do sklepa, kámo. Nabij. Vydrž. Čekám na tebe. Já si vemu tady Marksman rifle a do druhé ruky brokovnicu ještě. Ty krávo. Jdem to vyklírovat, pojď. Můžem? Myslíš, že tady budou? Pomalu, kámo. Zasovka. Hledej rohy. Nevím, jestli tady budou, každopádně chci to vyklírovat prostě, podívat se. Ne, je to, vypadá čistá to ruka, jako... Čistá ruka, dobrý, můžu pokračovat. Tady clear. Tady clear, ukáž, tady. Dobrý. Tady taky clear. Dobrý. A teďka bychom se měli potkat. Jasný. Dobrý, jenom jsem mě lákal ten jo, pěkný. Uh-huh. Kámo, my jsme nomé. Já jsem umřel dvakrát, ty jsi umřel jednou, ty vole. Mazec, dámy a pánové, určitě, jestli se vám epizoda líbila, tak určitě budeme rádi, když... oceníte vlastně tady tohle epizodu lajkem. Ano, pište komentáře samozřejmě. Pište komentáře, co prostě, co si máme zlepšit a tedy. A hlavně pište jako názory o tom, kolikrát jako příště třeba umřem, můžete typovat, nebo kdy už konečně budeme dělat. Příště už neumřem. Dáme, pane, toto je slovo chlapa. Slovo chlapa za příště už neumřem, protože ti říkám, že udělám něco tak neskutečného. Zapamatujte si to. Kdo nemá samozřejmě odběr, dejte si odběr. Samozřejmě pro vás budeme i pokračovat v raftu. Tak. A budeme se těšit u dalšího dílu. Určitě. Mějte se pěkně, dámy a pánové, a čau.